Videos party. A co chceš, aby tam zaznělo teda? Že to je super komunitní akce. Můžete říct za mě? Že to je super. Nodičky? To musíte být od srdíčka. Tak Roncek, ty vole, pensku dál, možná prej nebyla, ale předtím ten gol měl platit. Za mě podplacený rozhodčí opět. Ghana málem vyrovnala potom, ale borec uklouzl. Je to dřevák. A o čem mluvím? To je super. Co? Co bych popřál SUB k 18. narozeninám? Asi hodně večírků, každý má rád večírky a většinou je večírek, když se vyhrává. 18 let, to je velká věc a když vidím všechny ty lidi tady, kteří dorazili a my vidět, že jim prostě na SUB záleží, že to chtějí s náma oslavit, tak to je neskutečný. A je to něco krásného, takže minimálně jednou tolik ještě. Česká scéna potřebuje silnou SUB, protože když máme silnou SUB, tak ostatní týmy mají ten benchmark, dohání to a prostě když máme ten pořádný světavský zázrak, tak pak se píšou ty příběhy, jak to známe. Byly kluby, které přišly, byly kluby, které odešly a SUB víceméně jako jediná zůstala, ale hlavně zůstala na vrcholu. Řekne SUBA, tak si vybavím vlastně moje zážitky se SUBou a B4. Rodina, nějaký vítězství, komunikace a nějaký sjednocení e-sportu. Vybaví se mi Jejking, Vašek a Svitavy. Zejména na Letňany výstaviště, tuším rok 2013, když jsem trénoval League of Legends tým, kde jsme zvítězili na mistrovství České republiky v League of Legends. Herdin a jeho Copenhagen Games 2013, myslím. A Herdio Grill. Největší borec a největší bourák takzvaně je Orin Mirko Baumann. Tak to je jasný, ne? Koukáš se na něj. Největší borec o sobě je jednoznačně Desty. Jasně Prochy, prostě hipován, to je můj absolutní vzor. Je to prostě blogis. SUB samozřejmě největší borec jsem já. Tak je to Láďa. Tak to bude určitě Láďa. Musíme se všichni zahřát tancem. Rozkoš. Díky za všechno, co jste za těch 18 let udělali pro český i slovenský e-sport a budu se těšit na to, co i v dalších 18 nebo i více letech ještě pro nás uděláte. Díky moc. Já bych hrozně rád poděkoval všem, kdo dneska přišli. Zažívám neskutečné emoce, když tady vidím tváře, které tvořily SUB před 18 lety, hráče, fanoušky, partnery, kteří tvoří SUB nyní. Je to neskutečný zážitek, protože bez těch lidí, kteří tady dneska jsou, by SUB nikdy nebyla tam, kde je. Takže děkuji vám, děkuji všem za vaši podporu a těším se na dalších 18 let.